Člověk se jde udělat tu nějaká, ty sípneš, nemáš odcházet od streamu. Za to můžeš ty, odcházíš od streamu a pak umírám. Určitě za to nemůže nikdo jiný, jenom ty. Kličnul se mi Nightmare Verpik. Mě trefil, když neměl. Typek udělal tohle. Typek strafnul doprava prostě. Skurvy si nadjeden. Pardon, jsem zprostej. Já jsem taky nasranej. To nebylo fér. To si rány vyprošuju. Don't Starve má na štěstí výhodu, že se dá hrát na myši. Klipnul to někdo, prosím? Klipnul to někdo, abych se na to chtěl podívat znovu. Nebo mám vytáhnout instant replay? Nemůžu točit kamerou, nedá se nic dělat. Jablka jsou S-tier snack. Change my mind. Ok, vyhodím ohryzek. A sakra. Vyhodím ohryzek, hned jsem zpátky. Jen to vyhodím. Celý jablko a nakrájený jablko chutná jinak. Change my mind. Jako... Když si to maminka nachystá, tak jasně, že to jablko bude chutnat líp. Když ti maminka nakrájí jablko přímo na stůl, tak jasně, že bude chutnat lépe. Destilované jablko taky chutná jinak, to je ňouma. Tady je lepší, no já si za chvilku půjdu pro toho Birela asi. Birela s obsahem kofeinu, ještě tam zbytek kole. Mám na večer Birela. Já teď chtěla dát ještě na dvě ten server, ale začneme příliš pozdě. Já nevím, tyjo, jestli nepočkat spíš na ten update, no já nevím. Já si furt hraju s myšlenkou, jestli prostě, ať ten server prostě můžete hrát a... A pak bychom to pořád nerozehráli s novým updatem. Mně to přijde zajímavější, víš, než jako teďka to. A já jsem tak jako tiše ještě doufal, že rozehraju ten hardcore nějak pořádně. Já vím, že to zatím tak nevypadá, ale... Protože ten update bude třeba jako za... Třeba 28 dní, jo? Nebo za měsíc plus minus. Ten update bude, no. Proto si s tím podhraju s tou myšlenkou, že... Já vím, že jsem jako říkal, že bychom to dneska dali, ale... Stačí živit lidi pravidelně kontent, takže se klidně z 10 násobí. To není úplně pravda.
Někteří lidi streamujou několik let pro dva diváky. Ten content si popravidelněj než já. A účast se ti existuje hromada případů. Content jenom nestačí. To už dávno ne. Na Twitchi určitě ne. Na YouTube možná, ale na Twitchi určitě ne. Musíte mít trochu úroveň, no. Musí to být dobrý content, vždycky záleží na kvalitě obsahu. Dobrý content se lidem dostane. Je jenom otázkou kdy. Neříkám, že já zrovna dělám dobrý content, ale YouTube jsem nemusel nikde promovat a stejně na to lidi koukají, takže asi něco na tom bude. Streamy jako jsem hodně ze začátku překopával. Tak jsi jeden z malá DST českých youtuberů, no. To má taky svoji výhodu, no určitě. To má určitě svoji výhodu. Máš víc peněz z YouTube nebo z Twitche? Jak kdy? Jsou měsíce, kdy mám víc peněz z Twitche, jako třeba tento. A jsou peníze, kdy mám více, a jsou měsíce, kdy mám více peněz z YouTube. Ale nejvíce peněz mám svý full time, ze svý full time práce. Co, stejně teďka, co mi YouTube s Twitchem v blízký době vydělají, tak stejně půjde do toho stolu teďka, takže aby se ten stream zase trošku posunul a já udělal něco pro své zdraví. Tak jo, máme biom, to stačí zatím. Smrdí tady dobrý začátek, cítím tu dobrý začátek. Tohle smrdí dobrým začátkem. Pak půjdeš do kece, se to pokazí, no tak zase. To se stát může. Ale budu dělat všechno pro to, aby se to nestalo. Jako musíte uznat, že to nebyla úplně moje chyba. Jako jasně, udělal jsem tam chybu, že jsem dostal hit. To chyba moje byla. Ale ten druhý hit, když jsem měl ten armor, to jako nešlo dodžnout, když se ten týpek posunul, že jo. Když se vám takhle boss nečekaně posune, s tím nemůžete nic udělat. Tam jako nejde. Tam nejde nic udělat v tu chvíli. V tu chvíli jako prostě, co chcete dělat. Když vám takhle strafe nech kvůli blbýmu kamenu. Na to nemáte counter. S tím se prostě nic jako nedá dělat. Já se jenom bojím ty vole, že mi začne migréna dneska, ale by nebylo úplně milé, kdyby teďka přišla migréna. Obejdeš více mapu, když oddaleš kameru? Ne. Mapa se oddaluje pořád stejně. Ten krožek je furt stejný. Jenom víc vidíš, když si oddališ kameru takhle. Já mám třeba myš, která se točí kolečko, když s tím roztočím. Takže já nemusím teďka vůbec scrollovat a stále mám oddalenou kameru nejvíc, co to jde. Že mám to kolečko, které se točí samo. Takže to se dá pěkně využívat. Tady je hnedka DF-ko. To je super. Jdu víc kamenů. Kolik kladivu. A trávy.
Protože ti nedá kameny do batohu a ty pak vandruješ světem. Proč bych si to měl představovat? Můžeme dělat kladívko. Se vlastně to netrá jenom, že to je dobrý na podpal. Nevím, jestli to můžeš dát do ohniště. Do ohniště to normálně asi nedáš nitro. To je prostě jakoby kámen. No je to na endotermik ohýnek. A dělá se z toho i salt lake pro beefala. A dynamity, no ne dynamity, kecám. Gunpowder se z toho dělá. Což je vybušněná, že jo. Jinak potom přítelkyně teďka dělá večeři. Takže potom uděláme to. Potom uděláme to, že já si tady vezmu večeři. A mrkneme se na jedno Don't Starve videjko. Pravděpodobně koukneme na nějakýho, zase na Bidobana, já nevím jak se mu vyslovuje jméno, jak se jeho jméno vyslovuje, tak na to asi pravděpodobně kouknem. Au. Koukneme na jedno z videí, a já se u toho navečeřím, Bidobans, přesně tak. Koukneme na jedno nějaké videjko. Mě tyho videa baví, takže. Mapy content má dobrý nápad. Konečně někdo nedělá generický Don't Starve videa. Konečně někdo, kdo prostě má hlavu trošku mozek a dělá prostě něco originálního. Ptá se ve videích na celkem dobrý otázky a... Celborn? Tak já jsem jako stejnej, že jo. Ale mám taky spoustu inovací. Inovoval jsem příručky, že jo. Příručky jsou moje, to je můj rukopis. Takhle videa nikdo nedělal, aby představil lore a potom představil mechaniky. Tohle je, to je můj rukopis zase, takže taky jsem inovoval. A příručky jsou můj peak content. Na příručky jsem extrémně proud. Na některé jsem jako uspěchal. Ale to byl ten pressure, no. Ale Bidomas má actually good content a jsem rád, že nad tím přemýšlí úplně trošku jinak. Sice by mohl zlepšit ty videa, ale znamená, jakože by mohl nahrávat v lepší kvalitě, protože má tam takový hnusný okraje a jeho mikrofon není úplně ideální. Ale je to jenom důkaz toho, že pokud má člověk originální content a zábavný, tak je jedno v jaké je kvalitě. Tak jasně, je to stále malý creator, to jo. Ale už mě přerostl dávno, že jo? Ten mě dávno přerostl. Menší než ty, ne, už ne, už dávno ne. Už dávno ne. Ten už mě přerostl tak dvojnásobně. Nebo si to pletu, určitě si to pleteš. On má už 10 tisíce. On už mě dávno přerostl. Pam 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 pam. Já jsem hrozně maličkej. Co se týče YouTube, jako já nemám žádné ustřelené video třeba s 30 tisícema nebo tak. Já jsem v YouTube měřítku hodně maličkej. Na českým YouTube je to fajn, že v rámci Don't Starve contentu mi takové čísla je velmi hezké. Ale kdybych chtěl mít víc, tak musím expandovat do jiného kontentu. A já mám teďka pocit, že neumím nic jiného. Ale já dodělám příručky a pak zvážím nějaké věci.
zvážím potom trošku adaptovat se na jiné survival hry a možná ukazovat nějaké nové survival hry by mohlo být zajímavé. Protože já sám nevím, říkám, já jsem trošku loknutý ve vlastním contentu a já moc nevím kam expandovat. Protože já mám fakt jako už pocit, že nic jiného neumím. A to je takový jako, jak už to dělám dlouho, tak prostě v hlavě je takovej ten bro, který říká, když uděláš jiné video než Don't Starve, bude to mít minimální views. A to je trošičku jako, je to prostě loknuté, je to prostě jako, ten zámek je hnusný. Ale můžu si za něj sám. Nabízel se musíš jako strákat různé hry. To může být potenciálně pravda, tam je o to, tam nejde o to. Mně jedno, jak to bude růst. Já potřebuji, mě to bavilo. Mě tahá dopředu zábava. Já nemůžu dělat content pro to, aby to bylo algoritmicky heavy, protože mě by to prostě mě to nebude bavit. Já potřebuji něco, co mě baví. Danou Starkovi z lidí nezískáš? Já vím. Já to moc dobře vím. Minimálně Česku ne, no. Ale já říkám, já dojedu příručky, zvážím ještě nějaký věci. Dojedu příručky, zvážím ještě další věci, co se týká nějakých skill trees. Ale teďka je v mém fokusu prostě jediná věc, a to ten partner. Když ten vyjde, tak už pak nebudu muset chaseovat čísla, protože já už budu mít své splněné. Minimálně na Twitchi. Když jsem si tak na 90% jistý, že mi ho stejně nedají ten partner, ale to je fuk. Zkusit to můžu. To jsem s nic nechtěl, nevadí. Máme celkem dobrý čas, že? Tyjo. Máme celkem dobrý čas, den dva jenom, teda tři. Ale si ti to baví, tak v tom tak myslím, že to je v pohodě. No však říkám, mě to baví, jen je to trošičku jako takový, že je to takový, abych to přirovnal, je to prostě jako by si zhrál v kleci s věcma, co tě extrémně baví. Ale víš, že všechno, co je mimo tu klec, je u vozovkách mimo tvůj dosah. A jsem v hrozně komfortní zóně. Mně přijde jednodušší dělat Don't Starve videa, než se učit něco jiného. A vím, že bych se z tohohle měl vymanit, pokud to chci dělat dál. Já mám nápadu spoustu, ale chuť provést to už je trošku horší a mít ten prostor na to. Jako já mám v plánu, jak to expandovat. Ale ne, to bude bavit méně, bude to bavit ze začátku méně lidí. Rozhodně. Protože to bude hodně extrémně dlouhý. Takže já plán, jak expandovat mám. Je nemusím provést a konečně se do nich pustit. A mohlo by to začít tím core keeperem. Ten core keeper by mohl být jedna ze začátku. Kamrovice indie her, survival her je cesta? To já chci právě. Já mám survivalovky hrozně rád. A chtěl bych se jich podívat na více. Nechci úplně kopírovat Straka, to není úplně... Nebo kopírovat, nechci úplně... Já mám velkou inspiraci s Strakem, to asi všichni můžete znát a asi to všichni, většina z vás poznali. A já se tím netajím. Jo, ale nechci úplně kavrovat hry jako Strak, i když mi chodí do mailu prostě, oni mi je nabízejí. Protože vtipně, když Stra kavruje nějakou hru, tak já si třeba pamatuju, že mi ti vývojáři psali. Nebo přes kýmelem, prostě ty hry chodějí.
Ne všechny. Ty menší. Který jsou rádi za každé exposure, co dostanou. Tak píšou i mně. Ale mě spíš zajímají konkrétně fakt survivalovky. Já bych se chtěl prostě věnovat svému níši, a to je survival hry. A rád bych je tak nějak obměňoval. Máme spoustu jako těch survival her, které já mám, a ještě jsem se na ně nedíval. Ať už to je Enshrouded, ať už to je... to... Track je fajn, ale je třeba 10x větší, než ty, to se nedá porovnávat. Proč by ne? Jaký je v tom rozdíl velikosti čísel? Číslo jenom číslo. Tady nejde o velikost. No, minimálně má větší čelo než já. A tomu prosím neposílejte. Myslím, že naše čela se můžou porovnávat. Minimálně. Ale co jsem chtěl říct. Tak, co se týče jako tvé dosahy, můžou být celkem fuk. Strach jde o content. A Strach má zábavný content, protože má zábavnou osobnost. Já se tohle ještě učím. Já se v rámci komedie a nějakého zábavného streamování ještě učím. Myslím, že jsem ale ušel velkou cestu. Myslím si, že za poslední měsíc jsem ušel v rámci streamu a minimálně zábavnosti. Jsem myslím ušel větší cestu a jsem na sebe kvůli tomu trošku hrdej. Že fakt jako musím říct, že jsem se vyložený i v rámci nálady, i v rámci toho, jak ty streamy jsou, jakou mají energii. Myslím, že jsem z toho hrozně rád. Dříve jsem si chodil na streamy odpočinout, teďka to dělám to, že na streamy chodím dávat maximum. A proto se těším na ten stůl, až budeme mít, protože já budu moci stát u toho. A já když budu moci stát, tak se budu moci, nebudu muset teďka klepat nohama, ale budu moci vyloženě tu svoji energii vyjádřit nějak jinak. Třeba když umřu, tak utéct od stolu je prostě jako, bude to jednodušší komedie teda. Budu moci to využít ke komediálním účelům. Jo, jsi zábavný, měl bys si dát sanity. Já si dám potom birelí. Ale já se jako Staraka sleduju ty jeho best ofy. Sleduju teďka u Staraka hlavně ty jeho best ofy. Ty mě baví hodně. Pojď, krampusek. Ooo. Tak nic. Někdy příště. Potřebujeme ten crockpot, kde jsem zapalil ty stromy? Až tady vzadu? Ježiši. Ten krocan tady? Škoda, nechci se mu. Dva. Yes. Haha. Můžeme vařit. Počkej, tu kočku půjdu zabít. Protože tu kočku můžu přeměnit na zlato. A nemusím k tomu používat nějaký věci ze zlatého kruhu z Goldsmana. Z Kingsmana, ale stačí zabít kočku. A dát jí prasotovi. Spajku 207, děkuji za ten follow, děkuji. Já se mě občas podívám na video, že jo, to jsem četl už, okej. Okay. Já když se nad tím zamyslím, tak teďka já co sleduju za content, jo, tak já sleduju hodně zahraniční content teďka. Občas si postím nějakou reakci Asmongolda. Sleduju občas Hajzeta. Občas tam hodím nějakého Hajzeta. A Gralu se sleduju ty hry, které mě zajímají. Občas nějakou reakcičku. Protože neměl jsem úplně čas koukat na 3hodinový Gamescom, tak jsem si pustil sestřih. Jsem si pustil reakci na ty hry. Když se pak v tom obyváku necítí sám.
Hlavně je to k práci, to je super. Hlavně je to super k práci. Kafili asi. Ten člověk má nějaký pocit, že v té práci není sám, hlavně když má člověk home office, jako dneska. Crockpot. A to je vlastně všechno, no. Na zbytek už nemám pak prostor. Zdravé sady, ten ADS stream nějak moc. Byl tady velký raid a lidi zůstávají, no. A lidi se furt obměňujou. Prostě za ty 3 hodiny se tady je taková fluktuace lidí. Přichází hodně lidí. Jinak ještě jednou zmiňuji, pokud byste měli v Česku hrozně moc reklam, dejte mi vědět. Upravíme, jo. Jo, jenom co se tady téhle věci týče. Kdyby vám přišlo, že je tady hodně reklam, že vám to skáče často, napište mi, upravíme. Co jinak, Filiasim? Jak se jinak máme? Užil si s prázdninem? Už vám budou končit, hehe, nechtěl bych. Já budu vám to připomínat. Jen běžte zpátky do školy, tam kam patříte. Ty zase nemáš prázdniny? Ne. Já jsem měl dva týdny dovolené a to jsem prakticky prostreamoval. A to jsem udělal pro vás. A taky pro tu tučnou částku, která mi přijde příští měsíc na účet. Protože reklamy byly heavy. Takže nebudu vám tady hlát do kapsy, že jsem to dělal jenom pro vás. Jakoby Nebylo to jenom pro vás, jsem upřímnej. Hele, docela si to užívám zítra poslední den v práci, ale včera jsem si vyhodil rameno, takže trošku blbý jinak pohoda. Vyhodil rameno. A chytl zo. jsem si vzpomněl na Medievala teďka, jak on vytáhl tu ruku a začal s ním látit. Tak si nějak představuji, když mi řekne, že si vyhodil rameno. Zabijem ještě jednu kočku. No, vidíte, já jsem si řekl, kočka, ona vylezla. Krásné. Au. Au. Došla mi sekirka, no, se nájí zjad. Ale já mám hembetu, proč mlátím sekiru? Krampus. Ještě ne? Ještě furt málo? Je potřeba jednoho motýla. Nebo něco živého. Nebo krtka, nebo něco prostě. Tak, Krampus už coming. To jsem to právě řekl, Krampus už jde. Jestli spadne Krampusek, tak... jsem ti, že si ohrožu vlastní botu, ale... já nemám botu. Na sobě. Dobrý. Škoda. Tak, jdeme navařit. Kde mám vůbec vstup do kejvek? Našel jsem ho? Jo, tady až. Dobře. Takže jdeme uvařit ještě a jdeme směr kejvky. 1-4. To bude v pohodině. Já jsem jenom měl healu jako prase a stejně jsem to nedal. Strašný. Třeba a studio, ve kterém pracuji, děláme hru, takže kdyby jsi někdy chtěl zahrát, až bude hotová, nebo aspoň betu, která by mohla být tak za rok, půl roku, tak můžeš. Mi napište maila. Pokud na něj odepíšu. Pokud mi nezapadne. Je pak pěstný maila. Když to bude zajímavé. Tak se tomu nebráním.
Ale většinou na hry jako jiné nemám čas, ale... Uvidíme. Neslibuju. Případně existuje keymailer, který můžete využít ve svůj prospěch. Tak jdeme do caves. Já si sečnu lightbulby, udělám si tu lanternu. A opět Guardian a... A po Guardianovi Nightmare Verpix z židlí. Tady se ještě projde, jestli není vstup do kejvek blíž někde. Asi ne. Teď znovu tohle streamu píšu scénář. Oh, nice. Tady fakt není vstup dřív, někde blíž, možná bude na severu. Ale daleko dál než na severu. Až najdu pana na mixe. Budu zpátky tak za měsíc. Měl jsme dvě helmy v inventáři. Teď nemám trávu. Ale je to v pořadí. Je helma v pořadí, don't worry. Teď jdu na trávu zrovna. Mě by ta helma stejně zachránila, jako jo. Prostě jak jsem dostal ten hit, dostal jsem na kombeno. Tak jsem stejně jako, on týpek se glitchnul, jako tam, co s tím chceš dělat, prostě. Jo, jako tam prostě nic nevyřešíš, když se ti týpek posune doprava. Jen škoda, že mi nepotvrdil ještě ten clay emote, to by mohlo být vtipný. No, verpika ty rebelity jsou zlé. Jsou, ale... Mě škoda, že to nikdo neklipnul. Kdyby to bylo klipnutý, tak vám to ukážu, no. Já vám replay asi teďka neukážu, protože já jsem ho minule nevypínal. Já jsem ten v vozovkách recording nevypnul před tím dalším ranem, takže... bych ho musel teďka vypnout a pak znova zapnout nahrávání. Takže teďka nemám ready instant replay. Keď se ti posune, no ono to fungovalo takhle. Takhle byl šutr a on takhle běžel. No a to je proti kameře, jo. Takhle máš kámen a on takhle běžel, narazil do kamene a takhle se šoupnul a skočil po mně. A já jsem stál tu, že jo. A já jsem stál tady. Takže já jsem uhýbal tady přes ten kamen doprava a on se mi takhle teleportoval a takhle mě trefil. Jo, že jako prostě co? Týpek prostě místa by skočil přes ten šutr, tak on se teleportnul vedle kamene a skočil po mně a já jsem mu byl v cestě, protože prostě jsem šel doprava. Já jsem to dožíval správně, tam jako to prostě to jako bylo unfortunate, jo, to prostě stává. Nevím, jestli tady někdo viděl, kdo mi to může potvrdit. Viděl to tady někdo, prosím. Pomožte mi. Pam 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 padadadam dam. Like a fool. Dobré. Trávu máme, klacky taky. Na helmu mám taky. Takže budu mít dvě helmy. A guard by měl být easy. Guard by měl být skutku easy peasy. Citronový squeezy. Doom.
Takže pak budu moci dát i klíče, prokomentuje, jestli to za prvé bude stát za to a za druhé, pokud nám to půjde. No, však jasný, hele, to je ještě celkem za dlouho, Shadow. Takže dodělejte to, ať máte jako nějaký produkt, kterým se dá, kterým se chcete prezentovat a pak mi fakt jako když tak napiš mail. Třeba je tu hodně lidí, protože přišli z vole? Ne, byl raid. Jo, takže pak mi Shadow klidně napiš mail a jo. Není problém prostě, ale tohle budeme řešit přes maily. Turkey dinner. Ale pokud bys bylo, pokud bys jako ti to udělalo radost, tak říkám, není problém, rád podpořím nějaký český projektík. Já doufám, že se ke mně dostane i to macho, jo, macho bych si zahrál. I když to není úplně můj šálek kávy, ale zahrál bych si to macho. To je mohla být sranda. Co dělá Indian vlastně, nebo jak se jmenujou. Jsem mi teďka zapomněl, jak oni se pojmenovali. Fiola Games vlastně. Myslím, že to je Fiola Games. A někdo mi dal follow na Instagramu, dík. Měli byste být stejní. Dejte mi follow na Instagramu. Pokud ještě nemáte. Pokud už máte, tak super. Tam 20 motýlů do kejvek. Huh. Tu je hodně lidí jenom kvůli tomu vole. To by bylo tý vole dobrý. Ne, víme, že byl raidík, takže to, že mi Tiberian takhle poslal raid, tak mě rozhodně pomohlo, že jsem přeskočil další ambasadory a jsem netka na prvním místě. To znamená, že lidi primárně klikají na mě. Já jen doufám, že v té application partnera tenhle stream nebude jako vyřazen. To bylo trošku škoda, že kam se každý stream počítá, tím, že to bylo přes raid. Ale kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby ten raid nebyl, vůbec netuším. Já jsem tu chvíli diváky nesledoval. Když přijde raid se 170 lidmi, tak to pak pomůže, no, velmi. Hodně to pomůže. A dneska to bude dlouhý, no. Když si vezmu, že budem chtít streamovat ještě 4 hodiny. Takže pokud chcete být nějak chillí nebo něco, tak doporučuji si možná jít lehnout teďka a pak přijít na ten stream až, ale to nechám na vás, prostě nikoho nenutím samozřejmě. Já budu pravděpodobně už dost mrtvej, no, po té 12. hodině. Já už budu pravděpodobně dost dead ge. Ale říkám, já se na to těším, já jsem fakt actually hyped. Máme na to ready i bingo, takže můžeme u toho hrát i bingo, což si myslím, že bude velká prdel. A myslím, že to bude fajná watch party. Jako, bude to tak hodinkový stream, já si k tomu pravděpodobně vařím i popcorn. Dám si k tomu nějakýho birela s kofeinem a pak budu pravděpodobně hajat. A zítra mám v práci chuť udělat, nebo zítra mám v práci chuť, zítra vím, co budu v práci dělat. Zítra mě čeká programování jedné featurey, takže budu vymýšlet a budu spravovat jednu chybu, která nevím, jak opravit. Takže podle dokumentace je to tak správně, ale mi to nefunguje, což je trošku divný. Jinak ty average video se počítá na měsíc nebo za týden? Za měsíc právě. Za měsíc se to počítá. Co jsem se posledně díval, tak jsem měl průměrný diváky 72,68. To znamená, že chybělo 2,32 diváků. Abych si to mohl zažádat už v tu chvíli, jsem se díval. Teďka by to mělo ještě poskočit, ale kdo ví. Bylo by super, kdyby dropy zašly hnedka v září a já bych zase měl 14 dní volna na to, aby mohl streamovat, když nikdo nestreamuje a pak by to pravděpodobně problo. Jenom já mám strach, že jakmile bude září a budeme hrát quirky, to zase prakticky klesne na třeba na 5 diváků a to pak jako Twitch řekne Protože oni mě budou chvíli sledovat. Jak se o to zažádám, tak oni mě budou chvíli sledovat a pak se podle toho rozhodnou.
A budou, budou prozkoumat moje statistiky a všechno, takže ono. Tam je tolik faktorů, co oni můžou brát v potaz, že to je vyloženě jako hrozný. Nedá se předvídat, jestli mi ho dají nebo ne. Já si jako říkám, že nemám takové štěstí, aby mi ho dali na první pokus. Když tu streamuju 4 roky. Takže těžko říct, no. Nedá se to odhadnout vůbec. Já mám právě strach, že kdybych počkal ještě a streamoval ještě nějakou dobu, tak si spíš ten průměr zkazím a pak mi to tu žádost ani nepovolilo znova, ani mi tu žádost nepovolilo odeslat. A to bych potom měl hrozný FOMO. Tak když já to pošlu a oni mi to nevemou, nebo oni mi to zamítnou, tak já nebudu mít FOMO. Prostě vím, že neznamená ne. Ale kdybych si to nechal utíct kvůli průměru a nemohl bych si to zažádat, tak já bych měl v hlavě to FOMO, že hele, co kdyby to vyšlo prostě, jo, a ty jsi to neposlal. Takže já to pošlu pravděpodobně, jak budeme možnost, no, a pak uvidíme. Takže já bych měl fakt extrémní FOMO, kdybych to prostě nechal i na září a doufal, že budu mít dobrý průměry v září, abych měl větší šanci na to být přijat. Ale otázka, bude tu v září chodit dost lidí na to, aby ten průměr byl stále nad 75? I don't think so. Je to prostě to. A ono, oni moc dobře ví, že to je kvůli dropům, jo, ale jak to oni zohledňujou interně, to nikdo neví. Nedokážu odhadnout, jo. Myslím, že jsme víc napravo. Těžko říct. Podle té mapy takhle odhadovat. Ale myslím, že to bude tudy nahoru. Tudy na sever teďka. Těžko odhadovat. Tudy možná nahoru. A proč mi zase prší? Jo, vypadá to, že tady je cesta už. A další východy, nice. Máme možná teleporty. Aha. A oni do toho průměru právě nepočítají raidy, takže jestli se tento stream kvůli tomu nebude počítat, protože já nevím, jak to znamená, že se to nepočítá. Tak, doleva? Nebo doprava? Tam je totiž tráva po krajích. To je zajímavý biom. To je hodně zajímavý biom. Jo, on je tak prořízlej. A najmeme verpik tady, ok. Dost na blbým místě. Kudy té díry? Jo, tohle je divný. Tady vůbec není místo na toho fightit. Tak tohle bude zábavný verpik. Tady vůbec není místo jako fightit. Akšu, ale vůbec ne. Co jdete na to? Tohle teda bude pěkně o trošku. Regen, ne? Kamkoliv se... I. Vyser si voko. Další anketa můžeme dát. Můžeme dát. Aha. Ty vole, to je oprus. Nejhorší je proskoumat ty ruiny, tyjo. Nebo ne proskoumat ty ruiny. Jak už člověk je najde, tak už to jako má spát, ale tohle je úplně nejhorší, prostě to hledat. To hledání vždycky bere nejvíc času a pak člověk nechtěně umře. A bylo to úplně k prdu, to hledání. Hlavně, když je ten biom takhle rozřezaný jak papír. Bylo fajn, kdyby teďka nikdo nic nepřipověděl. Anketa, tum tum.
Ding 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 dong, predikce, šup šup, podi. Gamba, gamba. Ale teď jsem s tou gambo trošku za to, nikdo neví, co má hlasovat teďka. Ty vole, budu snížit židli. Já těším, až ten stůl bude fungovat jinak, ty vole. Na mě otázka, co tam chceš dělat? Co myslíš, že chci dělat? Jak to myslíš? To, co vždycky. Guardian, Verpik, židle. A nějaký věci sebou. Nějaký věci, které by pak pomůžou v tom. Umírat v plánu nemám, jestli se ptáte na tohle. Logicky. OK, předpovězeno za jedna, já už ti nevěřím. Ale však to je dobře. Jo takhle, jo, dal zna, jo, ty jsi řekl za, jo, chápu. Za jedna. On do toho někdo ještě hodí určitě bodíky. Já vám garantuju, že dneska neumřeme už. Že já už jsem trošku nemocnej z toho začínat pořád znova. Já už si to rozehrát dobře, ale já jsem tak nějak doufal, že se nám povede za začátku streamu ten svět dobře rozehrát. A že pak už to bude jako lážo plážo, zima pohodička. Ale už teďka tady 4 hodiny rozehrávám pořád dokola jeden svět, který se mi vůbec nedaří. A už by to chtělo. Už by to chtělo pořádně rozjet. A Lichen, super. To je jedna cesta. A za foku si pustíme videjko. Za foku si pustíme videjko. Já se k tomu navečeřím. To budeš večeřet? Přítelkyně dělá těstoviny. Zapekané se sýrem a s masem. Jsem mi poprosil, jestli by to neudělala, než půjde na noční. Mr. Bleba, děkuji za ten follow, děkuji. Protože má taky nevečeřila ještě, tak... Říká, jestli neudělá něco, co může jíst oba. A ať se mi to dobře to. On je vtipný, já jsem za tento měsíc odstreamoval skoro 120 hodin už. To je úplně šílené. To je na moje poměry hrozně moc. Víte, co je 120 hodin, ty vole. Jsou 3 týdny pracovního týdne prostě. Když máte 41 pracovní týden, tak já jsem odstreamoval prostě 3 pracovní týdny. To je hrozně extrém. Hrozně moc na moje poměry. A vstaňte si, ty vole, vidím tam pořád 0,60, no tak, gamba. Já chápu, že hodně z vás lurkuje, ale gamba, prosím. Můžete udělat, že byste psali do chatu. Gamba, psaďte si bodíky. Pokud jste teda všechny nepřišli, což je jako dost možný, ale... Gamba, ding ding. To mi tak nevěříte? To je smutný. Říkám, to bude dobrý, já to vyhraju, se dostaneme se pryč. Bude v pohodě. Já chápu, že už ve mně máte nulovou důvěru po tom všem, ale... Nemějte vůči mě takové trust issues. No, výborně. We feel having fun. Teď ti budu věřit, fajn. Koba mi měří, takže určitě bude sledovat, teďka stream neodejde a já budu tryhardit. Já během bossu nebudu moc mluvit a budu tryhardit a všechno bude v pořádku.
Pápa bodíky. Tak se mi to líbí. Je to gamba, tak už to vsaď. Ty vole, kudy? Kde to je zase? Druhý opičí biom a furt nič. Vin fun. Co máte fun jako v té písničce? Už jsem si teďka jenom skrohnul bodíky na čistých 10k. To je na, viděli se mighty přímo. To je přímo na gambu, teda na cvičeníčko. Minule jsem prohrál body, protože jsi umřel, tak je chci teďka zpátky, tak se snaž. Zelený džem. Ups. Tyvo, teď jsem ale dostal hryzanec zaplno. Uděláme si nějaký vibe checky. Kdo poslouchá stream? Kdo mi dá vibe check? Kdo mi dá vibe check, že poslouchá? Tome, vsaď si, to stihneš. Rý, vsaď si. Vsaď si. Poslouchej svůj vnitřní hlas. Vsaď si. Vsaď si. Vsaď si. Donovol. Najdu už. Najdu už ten biom s ruinama, prosím. Teď jsem zněl jak checkout, vole, fuj. To je banán. Je to tam? Super. Actually máme víc believers, tyjo. Super. Víc believers. To je kvůli tomu, že jsme si tolik lidí vsadili na ne, proto jsem umřel. To je určitě tím. Banány jsou dobrý? Tež dal bych si banán. Akorát nemáme banány. Mám jenom jablka. Ale jako jablko je nejlepší snack. Jablko jsou nejlepší snacky prostě. Člověk vezme jablko, párkrát kousne, je to šťavnatý. Jako těším se, až se proměněj, to bude radost. To bude velká radost. To je loading. To je loading. Co se děje s tou hrou? Proč se neukládá? Dobrý. Člověk musí být loading, i když jako tu hru vypíná, což je skvělý. Člověk vypne hru a dostane loading, chápete to? Já ne. Já to nechápu. Co si myslíš? Odpojím se, připojím se, aby opice po mně nešly. Aby se vrátili domů. Teďka po mně nepůjdou. Dum dum dum. Pam pam pam. To není hack, to je. To je zmizení ze světa a znova se objevit.
30 před tím kloboukem, přesně tak. By mě zajímalo, zjistíme vůbec někdy, co je 30 před tím kloboukem? Víme to? Nebo to nevíme? Vás když možná viděli Gumbu, be like. Já mám takové tušení, že to je to, že si ho měl strkat do prd. Nejsem expert. To by nám možná řekl víc hrášek. Hej, tohle je obrus. Já chci pryč z tohohle biomu. A už mám zase na sebe opice. Skvělý. To pomohlo, já vím. To je skvělý. Zas po mně půjdou opice. Když ne. Vzdali to. Jako trhliny jsou v pohodě. Pokud jich teda není hodně. Se mi líbí vždycky, jak já nazbírám co nejvíce věcí, abych měl do těch ruin. Hele, tady vidím ruiny. A pak je prostě nemůžu najít tak dlouho, že se mi všechno zkazí. Všechny healy, motýly mám prostě v háji. Všechno v prdeli prostě. Já nemám living logy na tuhle site, teda na tuhle site. Nemám na stavku living logy. Tak budeme doufat, že je ten Guardian tudy. Vidíte to sami co já, nemám lanternu. Já jsem si nevycraftil lanternu. Já ji nemám. Já jsem šel do ruin bez lanterny. Ty vole, já jsem idiot. Já jsem na ní fakt zapomněl. Já jsem na ní fakt zapomněl. Tak ale dáme si pauzičku chvilku, jo? Já si skočím pro Véču a mrkneme na nějaké Bidobans video. Najděte mi mezi tím nějaké, na které se chcete podívat. Najděte mi nějaké Bidobans video, na které se podíváme společně. Já se hnedka vrátím, já se naložím večeři a vrátím se. Ups, to jsem nechtěl. To jsem taky nechtěl. Hned se vrátím. Teda pustíme si nějaký videjko a pak budeme pokračovat v hardcoreu.
Tak ukaž. Tak, dáme si teda VČŽu.